Čau lidi, tady Kovy, vítajte u nové Kovy čtvrtku. Kovy neděli mi sebral nějaký nový youtuber, co ale točí na Facebook a ještě dělá premiér, prosím vás, podle všeho. On reagoval na můj tweet. A já jsem četl tweet známého youtubera Kovyho. A já zareaguju na něj, ale ještě předem popírám, prosím vás, že bych se nakazil nemocou Babiš 19. Jak píší některá média. To kategoricky odmítám. To bych potom musel mluvit jako Babiš a jak vidíte, tak mluvím jako Kovy. No tak prostě píšte pravdu, prosím vás. Píšte pravdu. A buďme objektivní. Já jsem napsal taky tweet, kde jsem se zamyslel nad budoucností naší generace. Každá generace má nějaké výzvy, že tady hladomory, konflikty, války, komunisti a estébáci, demokrati a estébák. Naša generace, že ta Z, jak se jí říká, tak ta bude taky čelit výzvám, prosím vás. Nebude to Kalousek ani Motýle, ale třeba změna klimata. S tím spojená migrace z neobyvatelných částí zeměgule. Pak taky demografická krize, tak. Ale ať už to bude čokoliv, prosím vás, tak nám určitě nepomůže, že si naše vláda půjčuje stovky miliard. To teda dělá každá vláda, i EU to dělá, ale neutratí je naše vláda strategicky. Měsíc před volbami si kupuju tu nejvěrnější část voličů, ty důchodce tou 5000-kou, nebo udělají daňové zlavy, které prosím vás nejvíc pomůžou těm nejbohatším. Ti nejchudší, kteří to nejvíc potřebují, to nevyužijí. A to se panu premiérovi nelíbilo. Tak vyrazil do tělocvičny, vzal ten svůj PR tým, který má. Vyprodukoval toto. Toto je Gigi, red toy poodle, neboli červený toy poodle. Zdeněk Srska normální toto. Čtyřiletá kříženka německého ovčáka. Je to pejsek krásnej, temperamentní, ale pozor, miluje dlouhý procházky. Dneska to bude o seniorech. O seniorech, kteří jsou taky mají pejsky a kočičky a... Z pejsku je hezký oslý můstek na něco, čemu říkáme PR spin. Nejsou na to žádné dotace, ale je to příjemný prostředek, jak manipulovat veřejností. Konkrétně, kdokoliv kritizuje vládu, tak nekritizuje vládu, ale kritizuje důchodcov. Nenávidí je, nemá je rád, nepreje jim to a chce, aby jejich pejsci a kočičky neměli co papat. Tady vznikla odporná, hnusná kampaň proti důchodcům, ve kterých se někdo snaží vyvolat nějaký pocit viny. Než bys řekl Řepka, přepne pan Babiš z módu Srska do módu Marcela Augustova. Rozjede kolem grafu takou sambu, že by pan chlopčík blednul závistěm. Takže já vám to teďka ukážu na grafech. Ukazuje pár veselých grafů, ze kterých vychází jako dobroděj. Ale ani slovo o tom, že prebíral vládu po ekonomické krizi. Že vládnul v době konjunktury a celosvětové ekonomické prosperity. To se pak dělá finančná politika jedna radost. Takže tady máme absolutnou valorizaci. ODS a Kalousek nesnášeli důchodce, takže, nebo nesnáší stále. 2010 jim dali nulu. Počkejte. To je ten papír, co mám od vás. Máte pravdu, pan premiér. Máte pravdu. Kalousek a ODS nenávidí důchodcov. Minimálně jednoho. A mě bude teda, bohužel, ve středu 66, takže jsem důchodce. Potom přijde klepání na rameno. Bez ČSSD jsme navrhli těch 900 korun. Ano, a pokračovali jsme 2020 900 korun. To je odporná lež a hnusná kampaň. 900 korun, 180, zbytek je povinná valorizace, kterou stát důchodcům musí dát Babiš nebabiš. 180, ne 900. Proč je valorizace tak vysoká? No tak podívejte, ekonomice se celosvětově darí, celosvětově. Inflace roste, mzdy a index spotřebitelských cen taky roste. Průměrná mzda, ze které se počítá základní výměra dochodu, taky roste. To pak rostou i ty slopečky, jak houby po dešti. Takže tady vidíme jasně, kdo podporuje důchodce. Nemá to nic společného s volbami. Jak jste pan Babiš před lety jako ministr financí říkal, a já s vámi souhlasím,
Souhlasím s vámi, je mi to sympatické, to jak tam mluvíte. Stát by neměl důchody mimořádně zvyšovat, protože ho mohou populisté zneužít. Jste vlastně varoval sám před sebou, pan Babiš. Úplně jak z filmu toho pána Nolana. Souhlas. Máme tu další hezký graf. A tady se podívejte na průměrný důchod. Co naše ODS a pan Kalousek, kde to bylo? Tady. Jo? A za nás jdeme nahoru. Podívejte, samozřejmě, že rostou. Protože peníze ztrácí na hodnotě, ještě aby nerostly. Má otázka zní, pan Babiš, jestli si důchodci za ty peníze koupí víc, než za toho Kalouska tehdy, za ty důchody. Ke stáří máme mít úctu a mají mít naši podporu. A právě teď, když je COVID-19, se taky musíme o ně postarat. Moc hezky řečeno a pěkný prostřih na roztomilého péska. Slzné kanálky mi to úplně tady opotilo. Že? Dobrá práce, guru Máro. A samozřejmě náš největší guru, kde je Mára? Máro, kde jste? Kde jste? Tam jste. Miláček a tady je naše... Česká republika je čtvrtá nejméně zadlužená země v Evropě. Tady je Estonsko malinký Lucemburg, Bulharsko. Tady jsem nastoupil za ministra financí. Toto jsem zdědil a znižoval jsem státní dluh vůči HDP. To je trochu manipulace si to hodit k HDP, ne? Takhle, pan premiér, když vy neustále zvyšujete tu minimálnou mzdu, s tím tu zaručenou mzdu, ekonomice se darí, to je jasné, HDP bobtná. Podívejte na Španělsko, jo. Mám takové elektronické grafy, že vy máte ty tabule také. No tak podívejte, 2007, 35% státní dluh HDP, přišla krize, nezvládli to, ty co v kopru, půjče si EU, pomáhají. To nízké zadlužení by mohlo být taky kvůli těm úsporným opatřením té pravice v době recese, že to nevyletělo jak v tom Španělsku. Nebo díky té konjunktuře, která vám dovoluje takto rozhazovat. Takže buďte upřímní, prosím vás, v tom, co říkáte. Tam házíte na záda 500 milionů, já doufám, že víte prečo. Takže to, že teďka si půjčíme, ale každý bude vědět, kam ty peníze šly. OSVČ, DPP, DPČ. Slevy na jízdném zhruba za 6 miliard ročně. Antivirus. Kampaň pro Čechy na český turismus za 2 miliardy. Ošetřovné. Predvolebních 5000 predůchodců, 15 miliard minus český rozpočet. Pro podnikatele, různé programy. Predražené nákupy roušek a respirátorů z Číny za desítky miliard. 90 miliard je pryč, takže my se tento rok zadlužíme, ale všichni budou vědět proč. No právě, mimo chválihodných a potřebných věcí, které děláte, i různé chujoviny. Já jsem znížil dluh tady a už mě nikdo nepřekoná. Každou větu začal slůvkem já. A už mě nikdo nepřekoná. Takže když už jsem u toho Kovyho a mě se to líbí, jak on mluví a myslím, že je to skvělý youtuber, tak on tady napsal takový tweet, který mě mrzí. Teď už pojďme na ten tweet. Pan Babiš mi na začátku ještě vzkáže toto. Taky Kovy mu chci zagratulovat, protože on bude mít, myslím, 24, 11. září, takže my jsme urputné a čistotné panny, naše znamění je takovéhle. Takže on je sympatický. Za což pan premiér moc děkujem. Já bych vám chtěl z té pozice té čistotné panny taky zagratulovat, že k vašemu jubileu a tomu pejskovi. Prostřih na pejska. To je něco roztomilého tam. No. Stejně jako každého důchodce, pan Babiš, bychom i vás mali respektovat. Vážit si vás. Dojemné, že? No. Pokud nám tedy neprojíte tu budoucnost, tempem Aleny Schillerové pojídající indiánky. Ale já bych chtěl zásadně odmítnout. Že naše generace. Že vaše generace. Nemyslí na naše děti, na naše vnuky, vnučky. Nemyslí na své děti, vnuky a vnučky. Protože jsem nic takového nikdy nepovedal. A v tom tweetu to není. To je PR spin, to, co vy tu děláte. Tu generačnou válku. Já si myslím, že generačná válka je hlupost, pan Babiš. Že probíhá od antiky, dělal jsem o tom dvě videa, můžete si je pozerat, jestli jste na to zvědaví. Jo. Takže nesnažte se to tady postavit jako mladá versus stará generace. V tomhle jsme všichni spolu. A to, že někdo kritizuje to, že tady rozhazujete naše peníze, nás všech,
Není kritika důchodců, kritika vás, pan Babiš, vašeho nezodpovědného přístupu, který jste ještě před pár lety označil za populismus. Takže my pro mladé, pan Kovy píše o klimatu. My jsme založili národní koalici pro boj se suchem. Teďka prší, vypadá to, že ten vír má nějaký pozitivní vliv. No ten klimat... Sucho, voda, ano, souhlas. Pokračujte v tom. Věříte to i v kolegům v Agrofertu, ať nevysušují ty mokrady. Takže klimat je jasný. Prosím vás, pane Kovy, migrace. V červnu 2018 ve 4 ráno jsem s Viktorem Orbánem jasně prosadil za asistenci polského a slovenského premiéra, že nebudou kvóty, nebudou. Pan Babiš, vy jste mě nepochopil. Se bavím o změně klimatu a s tím spojenou migrací. Nebojím se o migraci teď, ale o migraci kvůli rozšiřujícím se pouštím a vysychajícím řekám a studnám. Že je hezké, že jste s panem poldiktátorem ve 4 ráno něco vymysleli. Je to trochu mimo téma. Takže migrace jasná. To už teď doufám. Demografická krize, souhlas. Ale jako... S námi už nemůžete počítat, takže je to na mladých. Konec Babiše 19, prosím vás, je trochu civilněji. Já tou formou samozřejmě to berte jako satiru, jako vtip, jako toho, že využívám, že můžu premiérovi odpovídat v jeho vlastní formě. Je to poměrně lákavé, vlastně můžete tam plácat pátý přes devátý, občas něco vytáhnout, ale obsahem to berte poměrně vážně. Chtěl jsem dodat nějaký obsah, nějaký kontext tomu, co premiér říkal a co si myslím, je fakt nezodpovědný PR, který se snaží kopat ty příkopy. Mladý versus starý, vys prostě někdo tady jede odpornou kampaň, nikdo nejede žádnou kampaň proti důchodcům. Všichni jedou maximálně kritiku proti vašemu nezodpovědnému rozhazování. To nejsou peníze nás všech, nebo peníze vás, který vy někomu dáváte. To jsou peníze, které nemáme, které si půjčujete a které bychom si měli půjčovat správně na zalepení těch mezer v té ekonomice, které tam teď jsou. Přispívání živnostníkům, podnikatelům, půjčky pro podnikatele a firmy tak, aby neskrachovali teďka během toho lockdownu. To bylo správně. Ale dělat tyhle ty rozhazování, sem tady miliarda, tady 10, tady 15, to se mi nelíbí. Já prostě si nemyslím, že jste rozpočtově odpovědní a nemyslím si, že tyhle ty věci jsou správný. Myslím si, že máte pracovat s nějakou dlouhodobější strategií a vadí mi to upřímně a vadí mi ten tón, se kterým jednáte se svýma voličema. Jako, jak je tohle vůbec možný, že premiér České republiky vydává youtuberský videa, který jsou ještě pod úrovní běžného youtubera, když se kouknete jenom trochu okolo na YouTube? Jak je to možný, že premiér České republiky je youtuber? To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný youtuber a ve volném čase ty vogo prostě miliardář, podnikatel, který se ale ve svých videích tráří jako strejda, protože to z něj to PR dělá. A těm důchodcům tu 5000 přeju. Vemte si ji, utraťte ji, vraťte zpátky do ekonomiky, ale nenechte se koupit. Jo, tohle opravdu, jestli vám někdo říká, že tohle to jednorázové opatření v takovéhle výši měsíc před volbama není politický marketing a není to kupování si voličů, tomu snad nemůže ani nikdo věřit. Na závěr, nemám tady buchtu, mám tady aspoň prostě nějakou sladkost, tak není to podle receptu pana Vaníka, prostě tady pečeme buchty, tady chováme štěňátka, tady ukazujeme graf. Závěrem bych chtěl říct, že pokud jste v mém věku, pokud jste dospělí vrstevníci, doesn't matter, prostě šetřete si na důchod. Nespoléhejme na to, že nám stát dá nějaký velký příspěvek, kdo ví, jak to vlastně všechno bude. Já spoléhám na to, že si prostě každý měsíc dám trochu stranou do důchodového spoření a doufám, že se mi to jednoho dne vyplatí, že se toho důchodu vůbec snad dožiju. Takže žádná generační válka se nekoná, nikdo nekritizuje a nechce, aby si to vyčítali důchodci, který jste do toho mimochodem tímhletím zatáhli spíš vy, než že by za to mohli oni. Všichni jenom kritizují to, pokud tady někdo prostě nezodpovědně rozhazuje penězma, což přesvědčte mě jinak, právě v tuhle chvíli ta vláda dělá. Pracujte na důchodové reformě, pracujte na daňové reformě, dělejte věci strategicky s dlouhodobým plánem a vysvětlujte, proč je děláte. Nedělejte to jako opatření proti covidu, který jeden den vyhlásíte a po třech dnech, když zjistíte, že vám hrozí nepopularita, tak to radši hnedka odvoláváte a ještě dáte před sebe někoho tady Vojtěcha, tady Maďara, ten za to může. To nebyl můj nápad. Já jsem o tom nevěděl, vlastně já jsem jenom premiér, to voní všechno. Mě hrozně vadí. Takže tak, tohle by mohlo být ještě hodně dlouhý, ale radši se s váma rozloučím. Doufám, že jste se u videa trochu pobavili, že jste se z něj něco nového dozvěděli. Mějte se krásně a příští týden se na vás těším u nějakého snad nepolitického videa. Čau. To si udělejte graf, prosím vás. Mám rosty HDP? Jistě. Mám tu další hezký graf. A už mě nikdo nepřekoná.